Jak už víte, tak první Major v Counter-Strike 2 už máme za sebou. No a Major je tady o to, aby se naše celá komunita sešla a podívala se na špičkové CS-ko. No a někdy to nevypadá tak, jak podle představ, a kvůli tomu vznikají dramata a kauzy. Dneska si shrneme všechny události všech dnů a necháme takovou jednu velkou tečku za tímto šampionátem. Budeme se bavit o zabanovaných cheaterech v kvalifikaci, až po samotnou potyčku na pódiu. Začneme od samé kvalifikace, kterou tentokrát prováděla platforma Challenger Mode. Někdo ji teda možná znáte a máte teda zkušenosti ještě s Counter-Strike GO. Věci ale nebyly tak bezproblémové, jako to bylo například v CSGO. Platforma totiž byla docela zabugovaná. Kvalifikace začínaly v plánovaný čas, ale s dokonce hodinovým zpožděním. No ale i přesto, pokud se vám teda podařilo se připojit, tak se někdy stávalo, že vás to mohlo vyhodit a kolikrát jsme například hráli 4v5. Na takové problémy reagovali i dokonce i samotný prohráč, jako například Dupree, kde říká, že to je docela smutný a neprofesionální přístup. A Simple na druhou stranu poradil platformě najmout víc adminu. A Sumo, jelikož hrál tohle tu kvalifikaci, už radši něco takového by nechtěl zažít. No a kdo ví, jestli to jako bylo samotnou platformou, nebo prostě jenom jednoduše nestabilním chování CS2. Cheatování v kvalifikaci byl fakt docela velký problém, protože anti-cheat, který byl používán, se vyjádřil, že zabanoval přes 30 cheaterů v průběhu celé kvalifikace. Kolikrát ale ani samotný anti-cheat nestačil a cheatři v kvalifikaci se docela často potkávali. Navíc vám nejspíš drupovali FPSka, protože jste měli nainstalovaný ještě další nějaký anti-cheat. Nakonec se třešničko na to byl ten Vidar Gaming, který byl diskvalifikován, protože jejich coach Rufire, je to docela mimochodem známý hráč nebo trenér v cizcéně, tak Rufire právě streamoval to jest otevřené kvalifikace díky Discordu, kde koukal na své hráče a to jest to streamoval na svůj Twitch kanál bez žádného díle, něčeho takového prostě. Otevřené kvalifikace už byly u konce a začal hlavní RMR kvalifikace. Možná se teda něco slyšeli o týmu Pera. Tento tým měl totiž několik obvinění z různých míst, ať už to byly například samotný prohráči nebo samotné organizace. Všichni totiž tvrdili, že tento tým používal nebo pořád používá radar hack, anebo se zabývají nějakými podvodnými zápasy, kdy si naschvál nechávají své utkání prohrát. Organizace Aurora nabídla zaplatit za každé kolo, které tato organizace vyhraje, pokud teda vyhrají celé toto utkání. No a jak se ukázalo, tak na lance se jim nějakým zázrakem to daleko nepodařilo ani jedno utkání ukořistit. Problémy ale nastaly i s místními počítačemi, protože FPSka byla příšerná, jak mluví o jako samotný optimalizaci všech počítačů. No a toto byl ten moment, kdy začal i samotný major a opening fáze. Všichni prohráči ze všech konců světa měli přijet, teda až na Nine Pandas, kteří byli bohužel diskvalifikováni. Většina hráčů totiž tohoto týmu se nedostavili včas, ve zkratce co bylo zapříčiněné kvůli problémům s vízou. Jejich místo nahradili Gamer Legion, kteří se do další fáze bohužel ani nedokázali dost. Nakonec se teda udělali změny, ale to jest to už je téma na další video. No ale stickerka Nine Pandas byla kvůli tomu odstraněna ze hry, místo ní teda byla přidaná zmiňovaná Gamer Legion. Tuto dobu stickerky ale ještě oficiálně ve hře nebyly, protože kvůli nějakým hráčům, například kvůli speciálně Vikadiovi, který se rozhodl svůj podpis udělat přes font. Což teda podle Valve standardů teda nemohlo projít, protože jste museli mít podpis, který jste byli schopni napsat svou vlastní rukou. No a samotný Counter-Strike si z toho udělal srandu na svém Twitteru, kde změnil svůj banner na trochu jiný a tím zlehčil napětí, čím se teda ušetřili jednu potenciální kauzu a stickerky byly oficiálně ve hře. No a těsně před playoff majorem se tady objevila další potenciální kauza, kde minister kultury Dánska chtěl zabanovat veškeré ruské hráče vystupující na tomto turnaji. No a jako naštěstí se nic takového nedělo, protože představte si, co by fakt doopravdy mohlo být, pokud by se reálně organizátoři rozhodli vyhodit všechny tyto hráče těsně před startem samotného playoff. No a v poslední hře, která měla kvalifikovat tyto dva týmy do playoff, o to si zahrát před publikem v aréně, se měly utkat tyto dva týmy Virtus Pro a G2. Pravděpodobně jste většina tento moment už viděli. 11-11, Virtus Pro mají pod kontrolou jeden z nejtěžších i celkovatelnějších sajtů ve hře Band Play a už je pravděpodobně nic nezastaví. Pak nakonec ale Jamovi krašne hra a Huxy, ten ho teda jen tak ale ukořistí. Absurdní věc, kvůli čemu Virtus Pro prohráli celé utkání. Organizátor PGL pak na to reagoval, že to bylo kvůli Nvidia, že to jako nebylo kvůli jejich počítači. No a nebyl to pravděpodobně jediný crash na celém tohoto šampionátu. Rozhodně to byl ale ten největší a ten nejdůležitější. Samozřejmě to ale nebylo málo a stal se tohle ten bug, který prohrál další kolo. No a pokud tohle to budete chtít vyzkusit ve hře momentálně, tak už to nejde, protože Valve to naštěstí teďkon opravili v nedávné aktualizaci. Jdeme se podívat na to nejostřejší a na arénu z playoffs. A tohle je ten moment, kdy můžeš dát odběr. Máme chvilku času. Čekám. Pořád čekám. Jo, už tam máš ten odběr.
Super, tak jdeme na to. Ve hře Mouse proti G2 se v průběhu zápasu stala tato nejvíc kontroverzní událost v Counter-Strike eSportu, protože skupinka lidí vyběhla na pódium, čímž protestovala proti G2 jako organizaci a jejich bývalým sponzorům. Zaměstnanci a securityáci museli zastavit tyto protesty, kvůli čemu teda trofej spadla dolů a zničila se. Není teda divu, když je vytvořená z tak křehkého materiálu, že ano. PGL pak napsali, že budou dávat obvinění na policii a také zvýšili bezpečnostní opatření všude v aréně a hlavně u podia, kde teda přidali i zábrany, které teda stražili securityáci. Odebrali dokonce tu jest část z toho podia, ty jest rovinky a všude kolem v aréně byly zahlednuty i policisté Kodaně. No ale na příští den se ti samí lidé i přes teda všechny opatření připoutali poutama ke vstupu, čímž teda zase jako chtěli nějak protestovat a byli nuceni je osvobodit a jako prostě poslat ven. No a kdo za to zase to všechno může? Kdo byl ten hlavní člověk, který toto naplánoval? Byl tady totiž jeden majitel, totiž jedna jako nejmenované stránky a ten právě si takhle vybavil jako několik lidí, kteří tam budou takhle protestovat proti G2. Nikdo neví teda, proč tohle to udělal, jako jestli se mu nějak jako přeplo v palici nebo prostě. Ale jak vidíte, tak to bylo zase jako psychopatos. A jako kdo ví, jako co to tam má vůbec za ty NPCčka v pozadí. Jako. No a naštěstí to nezabránilo, aby ten šampionát byl jeden z největších majorů v Counter-Strike historii. Pokud si ale nějakým způsobem ty prošvihl, tak se můžeš kouknout na ten playlist, který jsem natáčel každé jedno video z každého jednoho dne.